Makula, bis du zufrieden heute? Nebudu tě odpovídat německy. Tak dobře, tak německy ještě neumíš tak dobře jak Denis Hermann Wick. A zeptám se tě, třetí místo předevčírem, druhé místo, spokojenost? Určitě, jako každý výsledek do té desítky nebo do šestky si myslím, že je super. Ty jsi tam jela velkou část závodu s Julií Simon, tak vyčerpalo tě to před tím posledním kolem? Úplně si nemyslím, myslím si, že jsme měli dost takový podobný tempo, že jedno kolo tahala ona, jedno jako já, že mě pak i pouštěla, že si myslím, že to byla docela dobrá spolupráce. Egil se dost zlobil na terčík, tak můžeš nám to něco říct? Jo, no, spadnul tak jako na půl divně a já jsem, myslím, že mi to asi jako taky docela rozhodilo, že to nebylo úplně optimální. Jaký máš plán pro zítřejší štafetu? Jo, tak to nevím. Ráda bych, aby jsme asi si zajeli nějaký hezký výsledek. No, myslím si, že budeme muset všechny trošku zregenerovat a uvidíme, co to přinese zítra. Tak díky a velká gratulace. Taky díky.